Třetí film přináší třetí díl filmových detailů. Opět vás vítám na kanále Cage Dragon, kde si tentokrát probereme příběh snímku Harry Potter a vězeň z Azkabanu z trochu jiného úhlu. Opět se totiž zaměříme na drobné detaily, které jste mohli ve filmu přehlédnout. Pečlivě jsem kvůli nim sledoval každou scénu a našel několik drobností, které odkazují na knižní předlohu, nebo jsou do filmu chytře zakomponovány z jiných důvodů. A tak se pojďme na detaily podívat. A mám pro vás navíc dobrou zprávu, tentokrát jich mám připraveno více než 10. Záchranný autobus. Harry se do tohoto zvláštního dopravního prostředku dostal náhodou, když vytasil svou hůlku na ulici. Byl ale rád, že má způsob, jak se snadno dostat do Londýna. I když cesta třípodlažním záchranným autobusem nebyla tak příjemná, jak by si přál. Postele cestovaly po prostoru, autobus se třepal a kolíbal při každé zatáčce, kterou projížděl vysokou rychlostí, což způsobovalo nevolnost nejednomu cestujícímu. Ve filmu jsme si navíc mohli povšimnout toho, že nejen mudlovské autobusy jsou vybaveny informacemi pro cestující. Vidíme nápis, který uvádí, že na každém z podlaží jsou místa pro 3 cestující, tím jsou myšleny ale jen postele, jinak by nejspíše pojmul daleko větší množství osob. Pod tímto nápisem najdeme i tabuli s ceníkem, opatřenou nápisem Anywhere you like, as long as it is on land. Tedy zavezeme vás kamkoliv, pokud to bude na zemi. Tuto větu řekl Stan Harrymu v knižní předloze. Můžeme si všimnout i další upozornění, jakože pasažéři nemůžou dávat signál k odjezdu, upozorňujeme cestující, že při jízdě se postele pohybují, nerušte za jízdy řidiče, nebo cestující nemají povoleno stát na nástupním můstku za jízdy. Kniha Stephena Hawkinga. A nemusíme jít v příběhu moc dál. Jakmile autobus dorazil k děravému kotli, Harryho si vyzvedne hostinský Tom a zavede ho nejen do hostince, ale i k ministrovi kouzel Corneliusi Popletalovi. Ještě předtím si ale můžeme v lokále všimnout detailu, který jasně odkazuje na to, že v celém třetím díle ságy se na pozadí dějí hrátky s časem. Kouzelník, který si pohybem ruky míchá kávu či čaj ve svém hrnku, totiž čte knihu, kterou v českém překladu známe jako Stručná historie času, jejímž autorem je Stephen Hawking. Harry! Charlie Weasley. Harry! Pokud sledujete můj YouTube kanál delší dobu, tak tenhle detail jistě znáte. Weasleyovi si v létě tohoto roku dopřáli dovolenou v Egyptě. Pan Weasley měl totiž štěstí a vyhrál dost peněz v galeonové tombole ministerstva. Rodina zlato využila na to, aby navštívila nejstaršího syna Billa v Egyptě, kde pracoval jako odeklínač pro Gringotovu banku. Z této události byla pořízena fotografie, která dokonce vyšla v denním Věžci. Na ní můžeme vidět všechny členy rodiny, a to včetně Charlieho, který se jinak v příběhu vůbec neobjevil. Přitom hrál velkou roli třeba v dalším díle Ohnivý pohár, kde v Bradavicích pomáhal s draky dovezenými pro první úkol. Jindy bývalého skvělého hráče fanfarpálu ve filmové sérii nezahlédneme. Mimochodem, tato fotografie posloužila právě Siriusovi k tomu, aby měl důvod utéci z vězení. Byla na ní totiž vyobrazena i prašivka, tedy Peter Pettigrew, a jelikož se v Azkabanu dostali k Siriusovi jedny noviny, tak najednou objevil svého starého kamarádička. Něco zlého přichází. Že něco zlého přichází, Harry mohl nejen slyšet od pěveckého sboru na začátku hostiny, ale pochopit to mohl už z nepříjemného setkání s mozkomorem ve vlaku. Nicméně zpěv sboru není úplný výmysl filmařů. Vychází totiž z písně Shakespeareovy hry Macbeth, kde čarodějnice obklopují kotlík a postupně použijí velkou část textu, kterou ve filmu uslyšíme. Something Wicked This Way Comes, tedy originální znění závěru písně, je rovněž název novely Raye Bradburyho. Vlaječka West Hamu. Nejoblíbenějším sportem kouzelnického světa je samozřejmě fanfarpál, nemusí to ale platit pro každého. To naznačuje drobný detail v Nebelvírské ložnici. U postele Deana Thomase totiž můžeme zahlédnout vlaječku se znakem fotbalového týmu West Ham United. Toto odkazuje především na první knižní díl, kde bylo řečeno, že je Dean jejich velkým fanouškem a dokonce měl v ložnici i plakát celého mužstva. Ten třeba Rona vytáčel tím, že se osoby na něm, na rozdíl od kouzelnických fotografií, nepohybovaly. Hrníčky od čaje.
Společně budeme mít možnost pohlédnout do budoucnosti. Jasnovidectví byl pro většinu studentů zbytečný předmět a profesorku Triloniovou brzy začali považovat za podvodnici. Ona sama však svůj obor velmi prožívala a v ojedinělých případech skutečně i věštila, byť si tyto momenty nepamatovala. Možná právě kvůli oddanosti svému oboru si můžeme v její učebně povšimnout obrovské hromady šálků, které využívala k věštění z čajových lístků. Je možné, že si je tam nechávala, aby se prohlédla to, co její studenti zahlédli a snažila se z toho vyvodit ty nejhorší možné důsledky. Obraceč času. Podle mě jsou legrační. Že Hermiona cestovala časem kvůli hodinám ve svém rozvrhu, se dozvíme až závěrem příběhu. V průběhu filmu na to ale můžeme najít několik drobných odkazů. Ten nejviditelnější se objeví už na hodině péče o kouzelné tvory, kde jí v rozepnutém hábitu jasně kouká obraceč, který na začátku ročníku obdržela od ředitelky koleje Minervy McGonagallové. Klofan a jeho... no... Harry se vlastně tak trochu nedobrovolně stal dobrovolníkem a měl se jako první ze třídy poklonit hypogryfu Klofanovi. To vidíme jen o pár vteřin později, než zmíněnou scénu s obracečem času. Když Harry ke Klofanovi přistupuje, můžeme si povšimnout, že možná i hypogryfa svírala nervozita, nebo si možná jen potřeboval ulevit. Těžko říct. Červíčkův bubák. Soustřeď se, čeho se bojíš? Buď statečný. Při hodině obrany proti černé magii se velká část studentů postaví bubákovi, a to včetně Rona, který má strach z pavouků. Bubákovým cílem je totiž vás co nejvíce vyděsit a tak zvolí svou podobu podle vašich největších nočních můr. Když však bubák před mladým Weasleym nabývá této podoby, na malou setínku můžeme zahlédnout nejspíše Petra Pettigrewa. Pokud by měl Ron v kapse svou Krysu, tedy zmíněného zveromága, je možné, že právě on na chvilku ovlivnil bubákovy myšlenky a zobrazil sebe samého. V tu chvíli se totiž obával, že by někdo odhalil, že žije. Může to také symbolizovat to, že měl strach, že ho najde právě Sirius a donutí jej se přeměnit, tak jako to nakonec udělal. Blok Scamander. Jinak by si v něm mohl číst každej. Harry ho celou dobu trápilo, že kvůli nepodepsanému formuláři se nebude moci podívat do prasinek, kde si o určených víkendech mohli jeho přátelé užít mnoho zábavy. Problém mu pomohli vyřešit Fred a George a darovali mu Pobertův plánek, podle kterého mohl najít tajnou chodbu ústící do medového ráje. Když se však na plánek ve filmu pořádně podíváme, můžeme zahlednout něco pozoruhodného. Podle jednoho ze štítků totiž právě ve škole byl i Mlok Scamander, známý autor knihy Fantastická zvířata a kde je najít. Proč v Bradavicích byl, nevíme, ale mohlo se to týkat například plánovaného turnaje tří kouzelníků, kam ministerstvo se školou chtěli dopravit čtveřici draků. Siriusova tetování. V knize sice není ani zmínka o tom, že by Siriusovu kůži zdobila tetování, v rámci filmu jich na jeho těle můžeme pozorovat hned několik. Původně jsem si myslel, že si to pouze autoři snímku spojili s tím, že byl ve vězení a žádný význam jsem tomu nepřikládal. Napadlo mě se na to ale podívat na internet a zjistil jsem, že jde nejspíše o promyšlenější věc. Některé zdroje totiž uvádějí, že tetování kopírují starobylé symboly, které ho mají spojovat s jeho schopností zvěromagie. Jedno ze znamení má například znamenat šedý vlk. Zajímavé titulky. Prozatím v každém videu této série jsme si mohli povšimnout něčeho zajímavého v titulcích. Vězeň z Azkabanu má prozatím rozhodně ty nejoriginálnější, protože vypadají přesně jako Pobertův plánek. A tak můžeme pozorovat hned několik zajímavých nápisů nebo pohybu osob či zvířat. Vidíme například kočku, která pronásleduje nějakého ptáka. Zajímavější je ale rozhodně záběr na dvojici nohou, která je ve velmi zajímavé poloze a také učiní jeden pohyb, který vás jistě utvrdí v tom, že tohle je takový vtípek od animátorů. Velmi hezké je také to, jak je poslední sekvence filmu, tedy titulky, ukončena. Neplecha ukončena. Nox. Já doufám, že se vám dnešní díl filmových detailů líbil tak jako ty předchozí. U těchto videí je neskutečná podpora od vás, ať už na YouTube či streamu, a jsem moc rád, že vás tohle to baví. Jsem také rád, že vlastně vždycky najdu něco opravdu nového, protože když jsem pátral po nějakých detailech na internetu, víceméně jsem nacházel to samé a častokrát se stalo, že si všimnu něčeho, co prostě na internetu objevit ani moc nejde. Jelikož už jsme na konci, tak nezbývá nic jiného, než vás požádat o like a případně odběr tomuto kanálu a budu doufat, že se společně setkáme u dalšího dílu filmových detailů nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.